Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Ten konec minulého dílu byl takový všelijaký, takový rozpačitý, protože jsem chtěl ukončit epizodu těsně před útokem. Ovšem zapomněl jsem, že... penízky. Zapomněl jsem, že je noc a ono se to v noci jaksi neukládá, že? Tak jsem to chtěl zase jako v tom pokračovat, aspoň to dohrát, tu noc. Ale zjistil jsem, že jsem zapomněl nahrávání zapnout opět, tak se to jaksi nepovedlo, no to je jedno. K ničemu extra zajímavému nedošlo, takže se nemusíte bát, že byste přišli o něco podstatného. Jediné, čeho se teďka bojím, abych včas dojel zase ke svatyni, abychom obnovili náš upgrade, ten je myslím, na co, na lučišníky, ne? Bude měsíc, musíme tady dát luky nějaký, tady najmeme nějaký lidi. Víte, v čem je největší problém? Že my teďka docela silně, ale ztrácíme počty. Ztrácíme stavy. Nemáme dostatek lidí, si myslím, poslední dobou. A jestliže teďka přežijeme nějak rozumně, pro boha, doufám, že ano, teď právě nastává krvavý měsíc a mám takový pocit, že tam nalevo už se to mlátí. Už se to tam bije, řeže se to tam hlava nehlava, my přicházíme z další a další lučišníky a rytíře. Tak jestliže to přežijeme, tak musíme okamžitě zautočit a pokusit se to dotáhnout konečně do závěrečného konce. No my tam vůbec nemáme žádnou armádu totiž, jo, protože fakt jsme přišli skoro o všechno a to je strašný. Dobře, takže kolik, jaký je den? 56, myslím, to vypadá, že... Ale tady v ohromné množství lidí tady jde, tak oni tam dojdou, my musíme jít zpátky, takže teďka to nevíde, my musíme znovu naverbovat naše... Ježišmarja, tady jich je! Nechte je, nech ho bej! Ne, vemte ty peníze, no to je jedno. On je vyhazuje do vody, to je šmejt. Skolte ho, dělejte. Doufám, že to je jediný, který jde. Oni jsou dva, aha. Tři nebo čtyři dokonce možná. Jo, čtyři tam byli. Čtyři. Ne, pět. Kolik jich je, proboha. Tohle musíme naverbovat zase. Ježiš, tady je armáda hotová. Hele, ale to je zvláštní. Víte, co je zvláštní? Že oni jsou tady... že oni jsou tady prostě, ty lidi. To je zvláštní. Jak to, že jsou tady? To neútočili ty lítající šmejdi? Protože lítající šmejdi je seberou, že jo? A máme po... tady to teďka stavit? Ale jo, budeme. Musíme to tady zase postavit. Ty lítající šmejdi je přece unesou, sežerou a nevyplivnou je. Pokud jsem to dobře pochopil, nebo aspoň se to nikdy nestalo, že? Takže... jak to, že tady máme najednou tolik lidí? Že by to byl bug? Že by, když nejsme na té straně... Hoši, máme tady útočnou jednotku, dobře, tak teď ještě přežijeme tu noc, ta nebude tak brutální, naverbujeme spousta dalších vojáků. A tu další po téhle noci vyrážíme a snad už to dokončíme. No, bohužel bude asi teda krátká epizoda nějak. No, neříkej hop, dokud si nepřeskočil, doktore. Ono taky to může být úplně jinak všechno, že? Díky, ale on si zaplatí luk, ten je, nebo aspoň půlku. Tak, doplníme všechno, výborně, to by mělo stačit, rytíře máme, lučišníci už zase jdou na svá místa, tady jsou další čtyři, tak pro ty tam přesně luk je, pro tohle tam bohužel luk není teda, ale to nevadí, až ještě kde, dejte mi všichni peníze, co máte, všichni, ty jsme, to nemáte moc peněz, farmáři, kde jste je nechali, tak, my budeme muset počkat,
Asi na to, ne? Na ty stavaře. Oni furt neposunuli tu hranici totiž. To je to. Já nemám posunutou hranici. Já musím posunout ještě hranici vlastně, abychom tam došli. Takže to možná ani nestíneme teďka ten den. Jak to tady vypadá? Je to tady dostavený? Stavěj to, dobrý. Tak teďka v noci oni tam dojdou, projdou, postoupěj. Neutočí na nás zase. Vypadá to, že ne. Dobrý. Možná bychom se mohli upgradeovat zdí rovnou, když jsme tady takhle. Naverbovat tady bude jeden ještě, jasně tady je další, takhle zase naverbujeme. Sakra, jeden, dobře, vem si to. Šmejde jeden, otravnej. Tak, upgradeujeme zdi teda. Výborně. A půjdeme zpátky zase, půjdeme zpátky, musíme, no, lučišníci tam, teda vidláků k naverbování. Za lučišníky tam bude hodně, ale já si myslím, že to teďka není potřeba je tam zase verbovat. A počkáme tady už, on bude za chvilku den. Počkáme tady. Oni teďka už jsou na cestě, ty naši, že jo, ty rytíři a tohle s tou. Ty jsou na cestě. Ale že víte, co je úplně největší problém, že vlastně teďka byla ta noc po tom krvavém měsíci, kdy na nás neútočí, což je nejvýhodnější moment, kdy můžeme zase my zaútočit. A běžte, vůbec se nezastavujte. No, oni než tam dojdou, tak my je předběhneme pak zase. A teďka zase oni, no, nepředběhneme vlastně. Teďka zase oni budou útočit znova, že? Po tomhle dni. Tak teď je zase otázka, jestli je poslat vůbec. Ne, musíme je poslat. Musíme je prostě poslat, protože jinak bychom asi nikam nedošli. Hele, proč je nemůžu poslat? Táhni obchodníku, já tě nechci tam. Blokuješ mi to, že jo? Neblokuje, ale já je nemůžu poslat. Já je možná nemůžu poslat, protože tady u toho nikdo nestojí. Oni možná musí u toho stát, asi, abych je mohl poslat. To je otrava. No, to tam nedojdou ještě před koncem. To nemá cenu posílat v noci. Pošleme je, jo, díky. Pošleme zase až po téhle noci. Ty bláho, jestli to nevíde, tak tady budeme ještě dlouho, ale s takovouhle. To je jako ne. Kam jdou ty stavaři? Já je tam potřebuju, já tam potřebuju. Tam není katapult vlastně. Potřebuji dělat katapult. Díky, to si vezmu, to víc nepotřebuju. V pohodě. Katapulta musíme dodělat. Oni ho zničili. No jasně, oni ho zničili. Obři vlastně ničí katapult. Tihle jenom neníčej. Stavaře potřebuju. Tak šup, běž na tohle. Postav to. Lučišníci, pojďte. Všichni, kdo se hlásí pro lučišníky sem. Mám tady luky pro všechny. Tyhle, to je armáda. Ten si to zaplatil. To je z bohatý rodiny. To je takový ten středostavovský vidlák. Ten si zaplatil vlastní výbavu. Tak, už nám to hezky tady jede. No, mezi tím tyhle dva joudové jedou zpátky, což je blbý. On je fakt dobrý tam mít dva, ty stavaře u toho. No, aspoň že tak. Dneska to vypadá s tím mým hlasem docela bledě. Jsem se, že ještě budu natáčet nějaký video, ale na to kašleme. Ale nějak to nevidím moc růžově. Taky na blízko. Ach jo. Ty bláho, to jsou ostrostřelci. No prostě už jsme dál, no. To naše království už je opravdu na úrovni a máme vyvinutý tréninkový systém pro všechny. A tady se bojuje. Tady se kurňa bojuje. Lučišníci, kde jste všichni? Já jsem přišel o lučišníky zase. O celou tu jednotku jsem přišel. Ne, o celou jednotku jsem přišel. A ona je nahradila snad ta, co. Jo, oni se přeměnili na ně. Jasně, oni se hnedka přiřadili k té jednotce. No super, aspoň že tak. Kolik jich tam je, pro boha, střílejte. Proč tyhle nestřílejte tady ty vzadu? Dělejte. Ale je úplně krásně, jak ty upgradeované věže, nebo ty zdi, ty hradby vydržej dlouho. To je super. To je super. Ale tak to byl malý útok, ale no malý útok. No, byli tam obři, no, tak ty bychom nedali s tou jednotkou. Chybí mi dva lučišníci tady. Kde jste? Tady jdou. Dobře, tak musíme počkat hnedka s prvními
paprsky ranního slunce se vydáme vstříc. Hele, tyhle si naverbujeme. Ne, kurník. Kradeš, dej to sem. Tak, rychle zpátky. Ono to ještě nějakou chvilku nejde aktivovat, myslím, že jo. No, ne, už to jde, super, jdeme rychle. Útok! Na ně! Akorát došli ti dva, to je paráda, hezky to vychází. Ty bla, to je spolupráce. Přijedu ke králíčkovi, ten ho hnedka z dálky zabije a já hnedka vezmu penízek. No to je paráda. Tak. Tady by to nemělo být taková štreka, snad, že jo. Tady je tábor, tam je svatyně hnedka. Máme tady, to můžeme upgradenout ještě teda pro jistotu. No, chtěl by to upgradenout tu na luky, ale to nestihnu dojet tam a zpátky, no, to je zase na prd. To je na pytel. Tak. A za jedním potůčkem, za druhým potůčkem, no, hned to furt docela dálka, ale teda, to vám povím. A tady ještě, ježiš, to je dálka, ale. To je strašná dálka. Aktivní. To je docela dálka. Sakryš. Škoda, že nemůžu rovnou verbovat druhý sebevražedný oddíl. To by bylo dobrý. Hnedka to naverbovat. To bych se musel maximálně ještě, kdyby tohle, když tohle nevíde, tak to bych se musel posunout ještě dál. To bych se musel posunout ještě dál, kde máme nějakou hradbu. Tady máme hradbu, no ale to musím pokácet tady ty stromy, že jo. Jde to pokácet? No nejde to pokácet, to bych musel skácet tady tohle. Tady to začít. Tady jdou, no, tak to bych musel pokácet tyhle a s tím si zase zrušit tábor, což je blbý, protože přijdu o zdroj lidí, to se nedá takhle udělat, to se nedá. Kdyby to totiž nevyšlo, tak jsme v háji, tak jsme nahraný. Protože ještě jeden takový krvavý. Počkej, kde se tady vzali? What the fuck? Oni mě zase zabili! Cože? Oni mě zase zabili. Nebo zabili, nebo zničili ten portál? Nezničili ten portál. Oni mi odhodili luky do vody. Dělejte, poberte ty luky. Dej mi prachy rychle, než tě zabijou. Tak, zabili dva, obry ne. Minimálně jednoho určitě. Proč střílíš sem? Střílej na ně. Jo, zapte je. Dva, ještě. Sakra, přicházíme lučišníky. Jo, dobrý, poslední. Dělejte, ne. Zemte ty luky. Dozad, střelte dozad. Výborně. Ty bláho. Vem si to. Tady to upgradeneme. Musíme se jít podívat, co se tam vlastně stalo. Jestli jsme přišli teda o... To není... Ne, my jsme o ně přišli. No fakt, že jo, oni tam ani nedošli totiž. My to budeme muset posunout, no teď je Teď je neaktivní, to si dělá srandu, kolikáte jeden. Ježíš, ještě kůň je unavený. A to jsem myslel, že to dneska dojedeme. Už. Tohle bolí. A tady není žádný palouček, na kterém bych osvěžil koníka. Dělej, šup. Sakra. Teď zase, než dojedu do tábora, než naverbuju nový rytíře, to bude zase den a noc. A už je zase unavený. Co to je? Že by jako v lese se unavil rychlejc? To teď byla noc. No oni než došli, tak byla noc. Ty kráso. Tady, nažer se. Wow. Víc nepotřebuju. Už to přepadává zase. Jach jo, tak to nevyšlo tohle. To teda nevyšlo, fakt že ne. Do prkínka, tak kdy je poslat? No, v noci je poslat nemůžu, že jo? Protože to nejde, technicky to nejde, nemůžu to zaplatit. Jenom nad ránem, jenže oni vyšli nad ránem hnedka a nedošli tam, že jo? Nebo respektive ještě nebyla noc a
ty potvory už vycházely. To je ten problém, to je ten hlavní problém. Takže my co? No teďka bychom je museli poslat, to znamená ten portál je neaktivní, že jo? Teď by bylo ideální je poslat. A to je čtvrtý den. To je čtvrtý den, nebo respektive den před dnem, po kterým následuje krvavý měsíc. Taky tady mohli dát datum. Dobře, tak. Tady jednotku máme. Tady nám to farmaří. No tak asi to budeme muset ještě přežít jednou, ten krvavý měsíc. Ne, já to nemůžu vzít. Protože to padá do vody. No. No. Ach jo. Ne, jasně, já jsem vůl. Zpátky. Ne, ty to všechno poberu, ach jo. Vyházíme nějaký peníze, ať to pozbíraj. Tak. Tak. Upgradeovat, víte co? Svatyni. Na lučišníky. Ta není vůbec upgradenutá. Nebo asi je, ale... Ne, ježišmarja, proč to padá k tomu? Ježiši. Tak. To je, no vůbec, ty bláho, vůbec, to vypršelo. Je to náročnější, než jsem si myslel teda ten závěr. Myslel, že závěr bude taková pohoda. Už v podstatě, jo, dohráno. Není jako co řešit. A ono takhle, ono než že je to nějak extra těžký, tak je to spíš zbytečně komplikovaný. Zbytečně je to komplikovaný v tom smyslu, že musí člověk nějak vychytat tu dobu, ten čas, kdy vyšle tu jednotku a kdy zautočí na ten portál a hlavně nějak odhadnout tu vzdálenost té nejzaší hradby. Já počkej, možná jsme tam mohli to rovnou nakoupit nějaký luky, tady oni vyberou zase, tady jde minimálně 5 lidí sem jde, tak jeden by tady stál jak Jouda. No víc, 6 lidí jde, tak to je to. Vyberou, hele, možná nějakého stavaře, že bychom koupili. Nemáme. Tak, jedno kladívko koupíme. Dobrý. Ten to vezme. Z něho bude stavař. No, pojďme se podívat doleva, co se tam vlastně děje. Ježi, tady jde zase lidí. Co se děje vlastně vůbec vlevo? Vlevo by se teoreticky nic dít nemělo, protože nebyl aktivní portál. Portál bude aktivní až tuhle noc. Tuhle krvavou noc. Kdy... Tedy to musíme nějak rozumně přežít. Jak to udělat? No, jedna možnost by byla jako nemít tam tu jednotku, že jo, útočnou, aby ji nezabili. A on tady nikdo, jo, tady jsou. A těch peněz. A mít je, vyrobit je až po tom, co úspěšně člověk ubrání tu krvavou noc, že jo. Jenže problém je, že když je po krvavý noci vyrobíte, tak oni tam zase nedojdou včas. A je to blbý. No, my teďka uděláme jednu zase zásadní věc a to, že si tady rozházíme takhle penízky. Odfiltrujeme zbytečně... Aha, my nemáme penízky, dobrý. Odfiltrujeme zbytečně některý ty nepřátelé, protože můžeme a protože je zbytečný, aby se s nima vypořádávala naše obrana, vzhledem k tomu, že ta bude mít na práci náročnější věci, jakože ty lítající šmejdy a ty obry. To bude těžší. Tak, vy jste měli nějaký peníze, ne? Hoši, co? No to není moc. Vy máte něco? Vy taky moc nemáte. Vy máte něco? Máte někdo ještě něco?
Vy máte něco? Nemáte nic. Dobře, tak tohle toho moc není. A tady těch lučišníků taky moc není. Tady jenom ta jednotka a pak je tady... Pak jsou tam dva. Kde je ten zbytek? Jsem verboval jsem jak blázen. Ty peníze zmizely nebo jsou tam? Ty peníze zmizely. Ne, jsou tady, dobrý. By mě zajímalo, po jaký době mizej. No to je jedno, tak si je vezmeme a vyházíme znova, jako bychom to vyresetovali, to rozhazování. Teď bude tak poledne, oni brzo půjdou už. Jo, ne, oni už jdou. Sakra. Koníku, teď mě nesklam, teď nesmíš. Jo. Koníku, utíkej, blázni, schovejte se za hradby. No, teď, to je taky úplně nevychytaný, protože ta armáda útočí ještě dřív, že jo, a oni se nestihnou schovat úplně, někteří asi jo. Všechny peníze jim tam dáme. Tak. Kolik jich projde? Doufám, hele, mohly by ty vlny být náhodně, že jo? To znamená, že bychom mohli třeba čelit jenom těhle s těm šmejdům, obyčejným. Že bychom třeba nemuseli bojovat proti těm lítajícím. A obrům. Jo, katapult to řeší hezky, ale tak dobře, no, tak lítající tady jsou. Jo, krásný zásah katapult! Nádherný. Ale těch teda je... 2 z 4 jsme celkem sejmuli. Jo, pěkně. Au. Jo, tak nádherně s lítajícíma jsme si poradili. Akorát... Těch obrů je tam strašně moc a nezvládáme. Dělejte. Den 60. Zapte je! Buck tam chytnul toho obra. Jo! Nice! Krása! Ne, oni jdou zpátky, protože ne, tady hradby dostavíme hradby, rychle. To nemá cenu. Nemá cenu jít zpátky a posílat je sem, musíme dostavit. Ne, oni to vlastně, dokud to nedostaví, tak... To je komplikovaný. Rychle zpátky k hradbám, poslat je hnedka do útoku. Jo, ono to nebude, protože tady nejsou těch hradeb. Ne, nic. Hele, to kašlem na to. Chtěl jsem to ukončit teďka, že to necháme na příští díl. Nenecháme to na příští díl, dohrajeme to. Musíme to dohrát. Tohle to je opravdu nesmysl. Víte, co je nejhorší? Že oni dojdou k těm hradbám. A než oni tam úplně dojdou, abych já je mohl odeslat. Tak oni to dostaví a oni půjdou zase zpátky. A já je zase nebudu moc odeslat. Ty kráso. Počkej. No ono to zmizelo už. Ne, ono to zmizelo a oni jdou... oni jdou tam. A pak půjdou zase zpátky. To je... Já jsem to neměl stavět, no. To bylo chytřejší to nastavit, no. A to jsem nevěděl, že to nepůjde. Ach jo. Tak, oni tam dojdou, zjistí, že tady není vlaječka, takže půjdou zase zpátky. Jo, takže tady by měla být vlaječka, co? Tak co bude? Kam jdou? No, se tady otočí na podpadku a jdu. Hodí mi peníze, ty. A už je noc. To... Bolí strašně tohle. Ta hra občas mě jako dává těžce zabrat. Těžce mi dává zabrat, jako... Ne. Jako občas si ze mě dělá srandu ta hra. Ale neskutečně. Neskutečně si ze mě dělá srandu. Baví to.
Takže musíme jet zpátky. Dojedeme zpátky, akorát bude asi den, noc, teďka nikdo útočit nebude, což byl ideální čas pro útok. Kdyby nám tak nezničili tu hradbu. Ta hradba tak přežila. Tyjo, málem, sotva. Idiot ten obr tam. Ale co byly výborný, tak byly ty zásahy tím katapultem. To bylo úžasný, luxusní. To se mi fakt líbilo. To se opravdu povedlo. Au. Parchan. To jste ho nemohli zabít dřív, než do mě narazil. Co? Oni se prohodějí. Pojďme ještě teda udělat upgrade. Oni zase nebudou upgradeovaný luky, že jo? To prkínka tohle z toho. Nemám rytmus. Potřebujeme najít nějaký rytmus, nějaký tempo, kterým bychom to všechno zvládali a zatím nemám. Hele, oni akorát dojdou, tak to je super, to nám aspoň vychází teda. Oni akorát dojdou v ten moment, kdy je potřebujeme poslat. Ne, ten obchodník tam zase bude oxidovat. Tak, můžu? Povolí mi to někdo? Nechci 4. Tak, tohle z toho, výborně, šup. Jdeme, rychle do útoku. Teď s nima fakt půjdu celou cestu, abych viděl, co tam dělají. To bude ale nudný závěr. Nudná část. Hele, já si myslel, že budeme přicházet o lidi, ale těch lidí máme zatím teda docela dost na druhou stranu. Jako s lidma to zvládáme, zatím není problém. Ne, já nechci zbourat kemp. Kde bychom mohli postavit zeď? Musíme to zatím naplánovat, než oni tam dojdou. Ani jeden z těch stromů nejde zbourat. Tady nejde postavit věž. Tady nejdou zbourat stromy. Tyhle se naverbujeme. Tady taky nejdou. A to už je aktivní. Takže tady nejdou zbourat. Musel bych jít bourat kempy. Což je v podstatě all in. Jo, šli bychom do toho naplno, protože jiný dva kempy by pak byly, dva jsou tam, myslím, že ještě. Jeden určitě, nevím, jestli druhý. Jsou vpravo a ty kempy vpravo, ty by se fakt blbě obhospodářovávaly. Protože bychom museli jezdit až, ten jeden je blízko sice, ale ten druhý, ten je mám pocit strašně daleko. A to se nedá. No a ona už je zase noc. A oni už zase polezou. Že jo? Jo. Jo, možná za chvilku polezou. No, už lezou. Musíme vzít všechny. No, něco si necháme. Něco si asi necháme. No, to je jedno. Takže mě zabijou. Takže já musím zbourat ty kempy tady. Tyhle si zabijou, si myslím, v pohodě. Ale na ty lítající nebo na ty obry nemají. Ne, on mi sežere rytíře, tak to... Ne, dobrý, zachránili ho, ale ještě... No, to je špatný. To je jedno. Na to kašleme, jdeme zpátky, musíme... Takže to nedohrajeme, tuhle epizodu. Ale když jsem tady, mám peníze na to akorát. Takže tamhle díle tu epizodu nedohrajeme, protože hold prostě... On furt útočí, ale oni se změnili a oni furt útočej. Kam jdeš? Kde seš? On zmizel? Kde je ten lučišník? Ten lučišník zmizel? Tak to je dobrý. To je dobrý, vás bys... No, musíme začít bourat. Musíme začít bourat, musíme hnedka, teda první věc, bude muset přežít další krvavý měsíc teda zřejmě si. A budeme muset naverbovat rytíře, proto jedeme zpátky. Budeme muset upgradeovat teda ty luky.
A budeme muset se postupně prodrat doleva, no. Přes ten les. Tak jo, hele, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém už to vypadalo, že to zvládneme, ale jsme to nezvládli. A my se uvidíme zase někdy příště, u snad už poslední epizody z Kingdom. Tak čau.